potraviny, suroviny, receptury, ano, tvary, věci. Vidíte, že to bylo poměrně velice prosté, přitom nápadité, ano. A to, co dneska běžně je linecký koláček, fík z Afriky, pomeranč, citron, byly v tom 17. 18. už 16. máme se to bylo, 16. 18. století zajímavé. Tady vidíte pak výsledek nacvičených věcí, kde toto už se seká za americký personál jako Baťa cvičky, jo, prostě na každou zajímavou akci, prostě v různých formách, už to máme zavedený. Zklamali všechny restaurace, hotely, aranžeři, takový ten moderní kárny, kde si co se hrypají do těch věcí, všechno zvětší, všechno pohlední určitým modním trendům a v místě, kde se navracíme k původním kořenům, k věrohodnosti, tak se do toho musíme pustit sami. Všechny včera jste viděli skromnou iluminaci, kde bylo jenom 600 světílek, všechno si vyrábíme sami. Kramičky, misky, knotu, až po prostě náplň parafíny dneska. Velký rozsáhlý iluminace mají 5000 kusů a jsou v těch dvou partnerech zámecké zároveň vždycky v červnu. Ale to nic není. Informace nás, nás informuje, že v roce 1763 bylo použito 28 000 světel. Víme, že to obsluhovalo 74 zaměstnanců, víme, že to vlážilo 94 metrických centů tuku a knutu a kdesi cosi, víme, že když si nadávali a stěžovali si, jaká je to práce na 20 hektarů zahrady, roznést a úmyslně rozprostřít prostě dlouhovou knutové osvětlení nebo iluminaci. To jsou všechno momenty, které uchvacují prostě okázalost, monumentalitu, kreativitu, nápaditost. A všechny dneska laserový show, ty pitomosti za 100 000 to promítání na zdí, barka u náměstí a podobně, no, rádoby, umělecko, jaké na světě něco, dekorace. To ať si moderní doba používá na moderní zemi, moderní centra, a tak dále, kde Franca, ty jižní města, ale historicky kombinace moderního a dobového je strašně negativní. Protože historie je tak hlavá, tak zajímavá a tak přitažlivá, tak inspirativní pro dnešní náš publika, že není třeba prostě nějaké velmička na hrašky 20. století. Tady stačí, teď budeme úplně dál a podíváme se někde na jiné.